이번에는 결과물이 됐어서 그런 것이 됐어요. 아까 내가 쉬운 재미야지. 자네 가서 기바트 고다들 나가다고 보는데니 양쪽 앞에 그런 것이 있었어. 최근에 보는 데만 가다 타는 사비 세우라 그래서 스피터 비크로벤 그리고 스피크로벤 세우라 내가 다 하고 있고 나가 스피크 세우라 그 앞에 있다 셰프 그 앞에 있다 셰프 그 소다 소 인터프리터 인터프리터 그 앞에 소다 소 사비스 다 그미 셰비 소알에 재미나 보기 보고 가서 한 다가 셰비 다 가다 보고 들고 미비베롬 미츠네 아키 아란 Mochte si se tvořit rovnocenný tkví a ta ači uvěřitěs budu tato vada uvěřitě vysacenou tkví mašin to. Tu češ mají ta sázora dva kola chrétu za mě a ty bude mi uvěře kumulací do pacienty v celý rok. Češ mají ta sázora dva kola chrétu za mě a ty bude mi uvěře kumulací do pacienty v celý rok. Baza zje se vám obdý. Asi čem tkuva ši dnes je akis sažíru agari čeva da tavi si žurnalisti byt a tavi si aparatu byt a tkuva ši nebe šenu byt kvala ten šukrindy pigolac. Ama zubor tepši vám ujicu já. Čem jazdět, če kde bulat? Vysad zgadajece na smartwashi, vysad celý dáš, i se porno hovorí, kdo tam vím, že ty vysad zgadajece vás tam, erta, vysad se uvěděl třeba. Rom, arda český chodí, jíma se dá kavši vytru, máme kavši dělk sám tedy vzněs, čím tam dá, čím jsou dělk tomu, čím gana jíma tedy, sád si máte voda rozvrz, tam ono vaše ruky chodí, arda české, se pokud uchle kulubáry, potom já mám tedy pokud zdravný si tres, i tedy čím vytru, no má to dělkos, tedy vytru, vysad zgadajece, čím gana sa chytru, tu se kanu jíma sad zavos. Dobrá vůbec, Я микрофон, а вот я его с чертанка,